Dobré ráno všem. Já vás moc vítám a jsem velice ráda, že jste se rozhodli s námi začít dnešní den. Mé jméno je Martina Habová a setkáváme se zde při velice milé příležitosti panelové diskuzi na téma vyhodnocení IT fitness testu 2023 s podtitulem Jak připravit žáky a učitele na budoucnost s digitálními technologiemi. Velmi si vážíme spolupráce s úřadem vlády, ve kterého prostorech vás dnes ráno tady můžeme přivítat a já bych ráda předala slovo paní Kotalíkové, vedoucí vlády. Úřad vlády. Na vedoucího vlády máme pana premiéra. Hezké dopoledne, dámy a pánové, dovolte, abych vás ještě jednou přivítala za sebe za úřad vlády na Strakově akademii při vyhlášení výsledku IT fitness testu, který se koná v rámci digitálního týdne nebo digivíku, který já považuji za velmi důležité, protože akce, která vzdělává nejen úředníky, ale občany v digitalizaci po celé České republice, potřebujeme jako sůl, a to nejenom státní správa. Já jsem moc ráda, že si tuhle potřebu digitálních dovedností uvědomujeme nejenom my na úřadu vlády, ale že si ji uvědomuje celá vláda, protože jenom přes digitálně kompetentní občany může být Česká republika konkurenceschopná, protože jenom díky digitálním dovednostem našich úředníků můžeme mít efektivní, moderní, transparentní státní správu, která není zatížená byrokracií, která i z mé zkušenosti někdy úřady doslova paralyzuje a je dnes už docela jasné, je realitou a faktem, že úředníci budou muset být schopni do budoucna využívat moderní technologie a přijmout digitální svět jako novou filozofii fungování státní správy. A tady to já považuji za největší výzvu, to nastavení, ta změna mindsetu v uvažování o státní správě, protože taková ta moje oblíbená věta, nemusíme to pochopit, stačí to přijmout, tak ta tady neplatí a platit nebude. A když se nad tím zamýšlím, tak si říkám, že vlastně ta digitalizace je ještě malé sousto ve srovnání s tím, co čeká státní správu a úředníky v oblasti vývoje umělé inteligence, na kterou budou muset úřady brzy také zareagovat. Moc se těším na výsledky dnešního IT fitness testu, protože mají být pro nás ukazatelem toho, jak si vedeme jako jednotlivci i jako celá společnost v oblasti digitalizace, ale mají být i pro nás nějakou informací, kde máme silné a slabé stránky a já je beru i jako určitou příležitost k sebereflexi, i té úřadové, ale především jako příležitost k akci. Tak se na to moc těším. Vám děkuji, že vás to zajímá a děkuji i, že nám pomáháte i státní správě v té digitalizaci, kterou opravdu potřebujeme. Tak přeji užitečnou debatu dneska a děkuji. Hezký den. Děkujeme. Dále bych slovo ráda předala paní Lucii Martiškové, protože IT fitness test je projektem slovenské digitální koalice. Děkuji velmi pěkně za příležitost a teda i za osobné stretnutie. Velmi se těším. Fungujeme. Veľmi sa teším na prezentáciu dnešných výsledkov. My v digitálnej koalícii sme nositeľom myšlienky projektu testovania digitálnych zručností pod hlavičkou IT Fitness Test. Projekt vznikol ešte pred 12 rokmi z iniciatívy Európskej komisie a teda úspešne v ňom pokračujeme už teda ukončeným 12. ročníkom a budúci rok 13. ročníkom. Už dnes teda za tých uplynulých 12 ročníkov sa bylo viac ako 550 tisíc respondentov vo všetkých krajinách. Od minulého roka teda úspešne testovanie sme rozšírili do Vyšehradskej štvorky, že už aj v ukrajinskom jazyku prebiehalo testovanie. Takže aj za nás je to jeden z vlajkových projektov, je to jeden z našich medzinárodných projektov, takže veľmi sa tešíme aj zo zapojenia našich českých partnerov a za fantastické výsledky, ktoré teda dnes kolegovia odprezentujú. Čiže aj za nás veľmi pekne ďakujeme za zapojenie sa do projektu a za ten fantastický výsledok, ktorý teda dnes uvidíte. Ďakujem. Ďakujeme.
A pojďme se pustit rovnou do toho. Společně se mnou budou výsledky letošního IT fitness testu komentovat, přidávat k němu své postřehy a komentáře pan Martin Úlovec z zmocněnec MŠMT pro digitalizaci a digitální vzdělávání. A dále paní Anna Stočesová, vedoucí oddělení podpory digitálního vzdělávání z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Pan Jan Kotara, COO Česká Digital. Pan Jaromír Hanzal, ředitel asociace AAVID. Pan Miloš Radhouský, zástupce ředitelky sekce pro vzdělávání a rozvoj lidských zdrojů Svaz průmyslu a dopravy. Paní Zuzana Frajta, náměstkyně ministra práce a sociálních věcí z Ministerstva práce a sociálních věcí. A paní Blanka Šoulava, předsedkyně výboru pro Česko v digitální Evropě, oddělení Evropské digitální agendy úřadu vlády. A já si přepínám mikrofon a pouštíme se rovnou přímo dodat k výsledkům. Nejdříve se podíváme na to, jakých celkových čísel IT fitness test v České republice dosáhl. Celým testem prošlo 74 207 respondentů, což je téměř desetkrát více než v loňském roce. Máme z toho obrovskou radost a zejména vlastně velký kredit a velké poděkování jde všem školám, učitelům, ředitelům, kteří se do testu takhle hodně zapojili. Vidíme, že žáků základních škol bylo přes 34 tisíc, žáků studentů středních vysokých škol přes 33 tisíc. Máme také celkem velkou skupinu, řekněme, dospělé populace, z toho 4700 pedagogů a 1497 nestudujících, nestudentů, prostě zaměstnanců, komerčních firem, organizací a třeba i úřadů. Celkově se nám povedlo otestovat téměř 1/3 základních škol v celé České republice, což si myslíme, že je opravdu skvělý výsledek. A 2/3 středních škol a vysokých odborných škol, což je ještě teda úžasnější výsledek. A pojďme si vlastně teda na tomto místě říci k tomu IT fitness testu, protože není jenom IT fitness test, existuje spousta dalších dat, které k digitálním kompetencím máme. Tak jestli byste, pane Kotaro, mohl říci, shrnout, jaké nějaké jako další, nebo jak vlastně do toho celého kontextu všech digitálních dat IT fitness test zapadá a jaké jsou další data. Tak, dobrý den. Ono to je otázka, která je tak trochu nachystaná na pochvalu IT fitness testu a já hodlám tohle zadání splnit. Ono toho totiž v zásadě, co se dalšího testování digitálních kompetencí není, respektive ty data nejsou zcela dostatečné. Na jedné straně Český statistický úřad opakovaně měří digitální dovednosti. Nicméně ta opora zatím je, že se mnohdy vlastně soustředí na kompetence spíše technického typu, nebo zkoumá poměrně základní věci typu, jestli třeba občané, potažmo studenti, umí používat takzvaný tabulkový procesor, anebo třeba jestli používají internet pro poslech hudby. Na straně druhé je tady měření spojené vlastně dneska už s plněním takzvané digitální dekády, dříve známo jako DESI, které rovněž vlastně zkoumá základní digitální dovednosti, nicméně se soustředí vlastně na širokou dospělou populaci, když předmětem toho měření jsou lidi ve věku 16 až 74 let. Proto se mi chce říct, že
adekvátní měření digitálních kompetencí tady v této věkové skupině tady chybělo. Co je naprosto skvělý, je, že vlastně ten podklad za tím měřením je takzvaný Digicomp, který dává jakýsi předpoklad tomu, co vůbec vlastně digitální dovednosti jsou a co v tomto ohledu je třeba měřit, což je skvělý, protože tento test to plní. A úplně na závěr si jako podporu tady vezmu studii, kterou letos vlastně dělala OSFK společně se STEMem, který se rovněž zaměřoval na připravenost české společnosti na digitalizaci veřejné správy. A tam vlastně v tom manažerském shrnutí bylo pojmenováno, že existující data o digitálních kompetencích vycházejí sebehodnocení a chybí audit kompetencí české veřejnosti založený na testování. S tím, že IT fitness test je právě takovým testováním, neplní to nutně pro celou českou veřejnost, ale v té oblasti těch studentů to plní a to je moc fajn. Když se podíváme vlastně na ten IT fitness test, myslíte si, že je potřeba takovýto test pravidelně opakovat? A z druhé strany, koho přesně a koho konkrétně by výsledky IT fitness testu měly zajímat, aby s nimi pak nadále pracoval? Pane Úlovče, paní Stočesová. Děkuji za slovo, dobré ráno, dámy a pánové. Já tady trochu navážu na pana kolegu to, co už tady řekl. A tak to je. Pokud jde o mapování digitálních kompetencí, tak my vlastně opravdu nemáme úplně k dispozici nějaká větší, obsáhlejší data. Spíše máme nějaké, řekněme, parciální datové zdroje, ať už jde třeba o pravidelná šetření České školní inspekce. Zmíněn byl i Český statistický úřad, kde potom vlastně ta data, která ten Český statistický úřad se sbírá, tak se využívají v rámci toho indexu DESI. Čili já vlastně ten IT fitness test opravdu vnímám jako užitečný nástroj pro zmapování toho, jak si v digitálních kompetencích stojíme. A i vlastně teda v souvislosti s tím, co se nám podařilo, že jsme vlastně byli schopni navýšit ten počet účastníků opravdu téměř 10x, tak za mě to je jako úplně neuvěřitelný výsledek a já jsem za to i co by zástupce ministerstva školství strašně rád, protože i pro nás to teďkon bude poměrně zajímavý a důležitý vstup nejenom pro přípravu nějakých dalších cílených opatření, ale vlastně je to pro nás i důležitá informace v kontextu toho, co už teďkon na úrovni ministerstva školství, ale třeba potom i ve spolupráci s dalšími partnery děláme, nebo to, co finančně podporujeme z Národního plánu obnovy. A v neposlední řadě tady potom zazněla i Evropská digitální dekáda, kde my jsme jako členský stát si stanovili nějaké hodnoty, které bychom chtěli dosáhnout. Vlastně jsme si dali nějaký závazek i směrem k Evropské komisi. I z tohohle hlediska ten IT fitness test opravdu vnímám jako užitečný datový vstup, abychom byli schopni průběžně hodnotit, kam se posouváme. A pokud jde teda o Národní plán obnovy, tak já tady s dovolením rovnou předám ještě slovo paní kolegyni Aně Stočesové, která tyhle ty věci řeší víc do detailu. Já děkuji za předání slova a ráda bych řekla, že Národní plán obnovy navazuje na změny, které se ve vzdělávání dějí. Jsou to inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace. A ty se nedějí sami o sobě, dějí se i proto, že vlastně určitými událostmi v dění vzdělávání byly školy donuceny doslova tou digitalizací procházet a to bylo opravdu od zavření škol z důvodu covidu. A ta inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace se automaticky nastartovala. A bylo zapotřebí ale provést změny. Změny ve školních vzdělávacích programech. Tak bylo zapotřebí, aby ze strany ministerstva školství zazněla změna také v rámcovém vzdělávacím programu, který musí školy dodržovat. A nově se tam objevila nová klíčová digitální kompetence a nový obsah informatiky. To, co je ale zajímavější, je právě ta klíčová digitální kompetence, protože ona prolíná všemi vzdělávacími oblastmi. Už nehovoříme pouze o informatice, informačních technologiích, ale o všech vzdělávacích oblastech, se kterými se naši žáci setkávají a digitální kompetence automaticky musí rozvíjet.
Na to jsme navázali právě v Národním plánu obnovy. Naše komponenta se příznačně nazývá Inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace. Školám jsme rozdělili finanční prostředky jak na vybavení žáků pokročilými digitálními učebními pomůckami, tak na prevenci digitální propasti, aby žádný žák nebyl znevýhodněn tím, že třeba doma nemá pro sebe k dispozici vlastní digitální zařízení, kterými by přistupoval k nějakým vzdělávacím zdrojům a mohl se zapojit. Obdobně podporujeme, aby žáci si tato zařízení mohli nosit do školy, do běžné výuky, pokud učitel podporuje tento druh vzdělávání. A k čemu testování je důležité? Především každá škola, když si hodnotí svůj posun, by potřebovala zhodnotit stav na začátku a třeba později, i kdyby to bylo v období 3 až 5 let, tak porovnat si ten stav na začátku. Proto jsme školám velmi rádi rozeslali nabídku IT fitness testu. Oslovili jsme všechny základní školy, střední školy, aby otestovali nejenom své žáky, samozřejmě na bázi dobrovolnosti, ale aby otestovali i digitální kompetence svých učitelů. Máme obrovskou radost z toho, že nás školy vyslyšely, měli přístup a nadále mají k tomu, aby porovnali své digitální kompetence, které jsou změřené na tom začátku, třeba porovnávají toto období až do ukončení i minimálně Národního plánu obnovy a dále. Takže to porovnávání toho stavu je velmi důležité a pokud možno doporučuji všem, kteří se ještě nezapojili, aby se zapojili. Děkuji. Přejete si ještě někdo cokoliv doplnit, paní Freitas nebo Veromíre? Já tady k tomuto možná můžu dodat další kontext, protože samozřejmě ono to vypadá, že vzdělávání žáků a studentů není úplně parketa MPSV. Nicméně ono je třeba to vnímat dopady takovéhoto testování z hlediska vývoje pracovního trhu. Kdo jste včera byli na úvodních zahajovacích panelech, tak víte, že tam padala velmi zajímavá čísla. My v roce 2030 budeme potřebovat až 90% pozic na pracovním trhu s digitální dovedností. Dneska je to zhruba 50. To je vývoj, který jde úplně obřím tempem, neskutečně rychle. A my v tuto chvíli máme také jiná čísla, která už tak optimistická nejsou. A to sice, že pouze necelých 6% dospělé populace se během svého pracovního života dále vzdělává. To je naopak strašně málo. Takže tady je vidět, kolik práce my budeme se vynaložit na to, abychom podpořili další vzdělávání, rekvalifikace, upskilling, reskilling, všechny tyhle ty věci, abychom se dostali tam, kam potřebujeme na pracovním trhu. Takže pakliže budou probíhat jakékoliv aktivity, které nám pomohou v tom, aby aspoň stávající žáci a studenti vycházeli už bez potřeby tohoto těchto rekvalifikací, tak to je jenom plus pro náš pracovní trh do budoucna. Abychom zvládli celou tu přestavbu a změny, které nás čekají. Pokud máme být konkurenceschopní, jak říkala paní vedoucí úřadu vlády. Děkuju. Já bych tomu děkuju za slovo, jenom připodotknu v rychlosti dvě poznámky. Ta první z nich se týká těch učitelů, jak to zmiňovala paní Stočesová. To mi přijde jako nesmírně důležitý výsledek toho letošního roku, protože těch učitelů, kteří se do toho aktivně zapojili, to znamená vyplnili si ten test, je skoro 5000. Zároveň ti učitelé jsou pořád jsem nepřišel na hezčí slovo než enabler, těmi enablery na těch školách, kteří oni jsou ti jako první, kteří se o tom od těch ředitelů dozvídají, když třeba přijde ta výzva z toho ministerstva, oni jsou ti, kteří rozhodují, jestli do toho zapojí ty své žáky nebo nezapojí. A my třeba i z těch jakoby požadavků uživatelské podpory jsme měli hodně, řekl bych aspoň z té zpětné vazby mezinárodní i víc právě jako požadavků diskuzní
ohraničeních od té komunity učitelů, kterou to jako poměrně silně zarezonovalo i v těch skupinách, já nevím, učím informatiku, nebo tak se vedly poměrně někdy až jako vášnivé diskuze, to tak nebylo to vždycky jako příjemné o tom, jestli tahle otázka je taková nebo maková, ale v tom systému to prostě zarezonovalo a to je jako strašně těžká věc, jako na toto udělat a ptáme-li se, jestli teda máme testovat dál, tak když se nám povedlo zarezonovat, tak potřebujeme tuhletu, můžu si asi dovolit říct, vítěznou vlnu jako využít a s tím testem dál pracovat, i s těmi učiteli dál pracovat. Takže to je poznámka k těm učitelům a ta druhá poznámka je k tomu celoživotnímu vzdělávání. Zase přitakávám, když jsem byl předminulý týden v Bruselu na setkání s kolegou vlastně digitálních asociací, tak ať byli vlastně z jakékoliv země, tak to téma těch digital skills, toho celoživotního vzdělávání, i třeba řecká kolegyně používá takový termín grey age, a prostě je strašně téma, které s námi bude žít prostě už na pořád a vlastně i ty výsledky toho, k tomu asi teďko, Martino, přejdeme, tak oni nejsou nějak závratně povzbudivé, nebo jako je tam spoustu prostoru, neplatí to, že ti 15-letí jsou jako bombasticky vzdělaní ve všech digitálních kompetencích, jsou tam prostě různé úrovně, i na těch středních školách, kde ten test je trochu těžší, tak vlastně ta úspěšnost klesá, to znamená tam, kde je to rozhodující třeba pro to pracovní uplatnění, tak najednou nám se ty nůžky trochu rozevírají a samozřejmě čím, když to budeme měřit pravidelně, tak věřím, že to bude motivace pro celý ten systém s těmi digital skills, digitálními dovednostmi prostě pracovat a rozvíjet je tak, aby jsme byli konkurenceschopní jako Česko, aby ti naši dnešní žáci a studenti byli konkurenceschopní na tom pracovním trhu, který bude čím dál tím víc mezinárodní. Tak pojďme si odtajnit, jak jsme byli úspěšní v IT fitness testu. Celková průměrná úspěšnost dosáhla 51%. Pokud se budeme dívat na úspěšnost, průměrnou úspěšnost vysloveně pouze žáků základních škol, tak ta dosáhla 53%. Průměrná úspěšnost studentů žáků na středních vysokých školách 48%. A co se týče pedagogů, tak ty dosáhly 65% úspěšnosti a průměr nějak dospělé populace je na 55%. My máme dále připravené ještě i takové srovnání loňského ročníku, letošního ročníku, co se týče úspěšnosti, tak tady vlastně u skupiny žáků základních škol vidíme mírné, řekněme, zlepšení toho skóre. Současně vidíme, že učitelé dosáhli mnohem většího skóre než v loňském roce. Co se týče žáků a studentů středních vysokých škol, tak tam, když vidíme, tak spíše stagnaci nebo mírný pokles v těch dovednostech. A ještě si vlastně tady nabídneme i tento graf, kde se vlastně podíváme na to, jak si vedli žáci v konkrétních těch tematických blocích testu, protože test, IT fitness test se skládá celkem z 5 bloků, každý ten blok testuje určitou dovednost. Tak tady třeba vidíme, že internet a kolaborativní nástroje sociální sítě žákům, studentům nedělali potíže a naopak nízké skóre a odrážuje to i to, co se vlastně tady i zaznělo, dosáhli žáci a i studenti u komplexních úloh a kancelářských nástrojů a dokonce v tom těžším testu středoškolském, vysokoškolském, tak tam to bylo až pod 40%. Co na to říkáte, jak vlastně tyto výsledky průměrné vnímáte, je to nízké skóre, čekali jsme to, překvapilo nás to, pane Úlovče, nebo paní Stočesová? To je tricky question, no. Ne, já musím říct, že i pokud se podíváme na to, jak velký byl vzorek těch testovaných žáků i učitelů v tom minulém roce, čeho jsme byli schopni dosáhnout teď, tak já vlastně beru v celku pozitivně, že ty výsledky jsou v čase poměrně konstantní, když se teda podíváme na ty celkový čísla.
Vlastně i s ohledem na to, že v tom vzdělávacím systému fakt jako trvá poměrně dlouhou dobu, než se ty systémové změny projeví. Je tam určitá setrvačnost, tak já jsem úplně ani nepředpokládal, že bychom tam zaregistrovali nějaký větší výkyvy, pokud se podíváme na to srovnání výsledků v čase. Takže za mě vlastně já to vidím jako celku pozitivní výsledek, potom třeba i s tím mezinárodním srovnáním, ke kterému se dostaneme, byť samozřejmě tady jako máme velký prostor pro zlepšení. To, co mě tam velmi potěšilo, tak to jsou teda výsledky těch učitelů, kde to je hezky vidět teda v tom segmentu těch základních škol, kde ta úspěšnost je fakt jako poměrně vysoká. A To, na co bychom měli zaměřit pozornost, to je potom ten graf s tím tříděním podle těch tematických oblastí, tak to, co bych teďkom bral jako, řekněme, takový trochu jako blikající majáček, alarm, na co bychom měli zaměřit pozornost, tak to se týká teda bezpečnosti, kybernetické bezpečnosti, vlastně i kyberprevence, i v návaznosti potom na rozvoj digitálního wellbeingu. A rovněž teda potom i třeba větší důraz na rozvoj právě i toho komplexního uchopení těch úloh, tak aby vlastně jsme rozvíjeli v těch žácích právě jako problem solving a všechny ty související věci, protože potom i z hlediska toho uplatnění na trhu práce tohle jsou vlastně ty atributy, které budou jako čím dál víc poptávané i ze strany těch zaměstnavatelů, kdy fakt jako bude nadále kladen čím dál tím větší důraz na ty soft skills, na ty přenositelné dovednosti, než na nějaký jako tvrdý profesní vlastně dovednosti, které si potom ty lidi můžou osvojit už v momentě, kdy budou třeba vstupovat i na ten trh práce a doplnit si nějakou dílčí kvalifikaci. Já bych ráda navázala na pana kolegu, protože to důležité, co naše školství nyní potřebuje, aby v té setrvačnosti, o které hovořil kolega, kdy trvá vidět výsledek a změnu, tak je potřeba zaměřit se skutečně na digitální kompetence učitelů. A na to jsme připraveni právě v Národním plánu obnovy, kdy jsme se nejprve zaměřili na žáky, aby měli digitální technologie pokročilé, nejenom základní, pro rozvoj jejich informatického myšlení a digitálních kompetencí. Současně jsme se v té době zaměřili na učitele ve smyslu, aby tyto digitální technologie uměly správně, efektivně a účinně ve výuce využívat. Vyučující mohli využít celou řadu zajímavých inspirativních kurzů, webinářů, které poskytuje Národní pedagogický institut České republiky. Ale současně teď myslíme na samotné digitální kompetence, tak jak je vidíme v těch grafech, v porovnání těch jednotlivých činností, aktivit. A proto se v následujících dvou letech, v roce 2024 a 2025, zaměříme přímo na učitele a rozvoj jejich digitálních kompetencí. Z Národního plánu obnovy budou podpořeny vzdělávací kurzy a aktivity tak, aby se učitelé do těchto kurzů mohli zdarma zapojit a budou vyloženě zaměřené čistě na digitální kompetence učitelů. Já se těším, že školy využijí toho, aby IT test použili ještě na začátku, jak je to teď ten stav a jaký bude po těch dvou letech. Do škol bude příležitost vlastně investovat finančně, i když ne přímo do škol. Vlastně v podstatě chystáme novou výzvu, která se jmenuje Digitální kompetence učitelů, ve zkratce DIGCOMP-EDU. A bude nás tato DIGCOMP-EDU provázet v období dvou let. Celkem budeme investovat 202 milionů korun na to, abychom digitální kompetence učitelů rozvinuli. Takže já se budu těšit, že tu změnu uvidíme a nemůžeme ji vidět jinak, než si ty kompetence změříme. Děkuju. Pane Radhouský. Děkuji. Padli tady několikrát zaměstnavatelé. Tak mi dovolte taky za zaměstnavatelské organizace a svazy zareagovat. Možná v této části buďme trošku i kontroverznější. Samozřejmě
to, co tady padlo ohledně požadavků na digitální znalosti a dovednosti, hlavně teda ty základní a ty uživatelské, tak plně potvrzuji i z našich dat, to bude v podstatě nutnost a povinnost do několika let a už to je v mnoha firmách. Ale když se podíváme tady na to rozdělení podle těch jednotlivých typů úloh, tak chci tady upozornit, že teda on staro očekat, jsou i tam nízká úspěšnost u těch kancelářských programů. Zase nemůžeme říct, že všechno bude jenom soft a všechno bude jenom prostě v budoucnu jenom takové to vývojářské, že bude potřeba i tyhle ty hard skills, a v tomhle okamžiku chci tady konstatovat nebo říct, že je skvělé, že je zavedena nová informatika takzvaně na základních školách i teď vlastně se spouští i na středních školách. Otázkou ovšem je, kdo a kde bude učit tyhle hard skills, kancelářské znalosti a dovednosti, protože to v té nové informatice není, takže chci upozornit, možná budu špatným prorokem, ale může se nám to vyvíjet do budoucna negativně, protože češtináři, matikáři a další nejsou úplně připraveni na to učit digitální znalosti a dovednosti, protože měli doposud tedy jiný způsob a jiný obsah výuky. Tak chci upozornit na to, uvidíme třeba za 2, 3, 4 roky. Díky. Děkujeme. Můžeme, jo, paní Freitas, určitě. Já bych chtěla přece jenom ještě podtrhnout znovu ten bod komplexní úlohy. Já se domnívám, že to je věc, které máme věnovat velkou pozornost a že z hlediska pracovního trhu opravdu je nutné říct, že bude kladen důraz na flexibilitu, flexikuritu, na schopnost přizpůsobit se novým podmínkám a podle potřeby, podle poptávky pracovního trhu rychle měnit zaměstnání, rychle měnit povolání, měnit obsah toho, co ti lidé budou dělat. Myslím si, že toto je věc, která nabede, nebo která dojde mnohem větších změn, než jsme si dodnes uměli představit, a že ta potřeba vlastně mít nějaký širší záběr a nahlížet věci komplexně bude velmi vysoká. Takže za mne je toto bod, na který bych doporučovala se zaměřit. Pojďme si tuto část zkusit uzavřít, řekněme, nějakým výhledem v kontextem, v evropským kontextem, co se týče plánu na evropské úrovni a nějakých evropských priorit. Paní Šoulová. Dobré dopoledne všem, já vás tady vítám. Zaprvé bych ráda poblahopřála k tomu skvělému výsledku testu a kolik se do něj zapojilo studentů a žáků a učitelů. Zároveň vám všem poděkovala za to, že se účastníte druhý ročníku Týdne pro digitální Česko a zároveň využila příležitosti poděkovat paní vedoucí úřadu vlády Kotalíkové za podporu a to, že jsme vůbec tuhle akci mohli uspořádat. Myslím, že to je důležitý, že vlastně týden věnujeme tomu, že se bavíme o tomhle tématu a jeho významu. Abych se přesunula, já možná koukám na ten výsledek a na ten test trošku z jiného úhlu pohledu. Já mám, nebo můj tým v rámci kabinetu místopředsedy vlády Bartoše má na starosti Evropskou digitální agendu a mimo jiný právě téma Evropský digitální dekády. Evropská digitální dekáda tak má vlastně taky 4 hlavní oblasti cílů, z nichž digitální dovednosti je jedna z nich. Potom se, týká konektivity, digitalizace podniků a zároveň digitalizace veřejné správy. V těch digitálních dovednostech je, myslím, zřejmé, že vlastně v rámci těchto priorit je to jedna z hlavních priorit pro všechny členské státy. Je tam cítit, tak jak o tom mluvila paní Freitas a pan Hanzal, obrovská urgence, protože jsou digitální dovednosti vnímané jako předpoklad k tomu, abychom vlastně byli schopni dosáhnout cílů ve všech dalších oblastech. A my tam do roku 2030, a to myslím, že souvisí s tím testem, máme 2 poměrně obecný cíle. Jeden se týká právě toho, jak velká část české společnosti bude mít základní digitální dovednosti, kde jsme se zavázali k tomu dosáhnout cíl 80%. A potom ten druhý cíl se týká už daleko odbornějších, specifičtějších schopností. Já bych tady možná, a my se ještě o tom budeme bavit, o tom mezinárodním porovnání, ale zmínila jednu věc, která by pro vás mohla být přínosná a zajímavá. My jsme vlastně vydali minulý týden, vzala vláda na vědomí dokument, který za Českou republiku shrnuje všechny klíčové kroky, které plánujeme uskutečnit v rámci naplňování těch cílů.
je vidět, že ty indikátory a data, které máme k dispozici na evropské úrovni, jsou hodně obecné. I teď poslední, které máme k dispozici, jsou za rok 2021, takže já to vnímám tak, že tenhle test nám vlastně umožňuje dostat konkrétnější, časově aktuálnější data, které nám potom můžou pomoct targetovat a specifikovat opatření, které je potřeba udělat k tomu, abychom těch cílů dosáhli. A v tom si myslím, že má velmi důležitou roli. Já bych asi poslední věc, kterou bych ráda zmínila, je to, že myslím, že je tam jako jedna lepší, jedna horší zpráva. Když se podíváme na porovnání dalších členských států, tak jsme jedna ze zemí, která je rozhodně napřed v tom, že uvažujeme, uchopujeme to téma strategicky, vlastně jedním z pilířů národní strategie v digitalizaci digitálního Česka, což není tak ve všech členských státech. Zároveň potom, a o tom se budeme bavit v těch číslech, jsou oblasti, kde jsme na nebo lehce nad průměrem Evropské unie a pak jsou oblasti, kde jsme výrazně za průměrem Evropské unie a o tom ještě se asi pobavíme později. Děkuju každopádně. Pojďme se podívat zase o kus dále, odhalme další data, jak jsme dopadli podle regionu a typu škol. Tedy tento první graf vlastně popisuje rozdělení podle celkového počtu, kde vlastně vidíme, v Jihomoravském kraji bylo nejvíce respondentů. Rozhodně ale důležitější je pak spíše, respektive důležitější jsou pak tyto dva grafy, kde se koukáme na výsledky žáků základních škol. Je tady vidět rozložení podle regionů, co se týče průměrné úspěšnosti, ty nejúspěšnější regiony a ty méně úspěšné. A pak samozřejmě jsme vzali ještě v potaz to, kolik žáků ty jednotlivé kraje mají, protože ten počet samozřejmě není všude stejný. A vzali jsme to vlastně k tomu množství nebo k tomu počtu celkových zodpovědných testů a to nám vlastně říká, který kraj měl nejvíce vlastně zúčastněných, nejvíce otestovaných žáků vzhledem k jejich počtu v regionu. Co se týče výsledku, tak nejhorší výsledky dosahovali žáci v Ústeckém kraji, nejlepší naopak v hlavním městě Praha. Současně ale v Praze společně s Libereckým krajem se zúčastnil nejmenší podíl žáků základních škol. Nejvyšší účast byla naopak v Olomouckém kraji, následoval Karlovarský a Moravskoslezský kraj a ta nízká účast v hlavním městě Praha, v kraji hlavní město Praha, mohla do určité míry i zkreslovat vlastně ten vysoký výsledek, tu kvalitu toho průměrného výsledku. A co se týče nejhoršího průměrného výsledku, tak toho dosáhli studenti v Karlovarském kraji a kraji Vysočina, těsně za nimi Ústecký a Pardubický a pardon, to jsme tady, studenti ze středních škol, to je zase jiný graf. Nejlepšího výsledku s docela podstatným náskokem dosáhli studenti středních škol v Libereckém kraji, za ním hlavní město Praha. Výsledek z Libereckého kraje je o to cenější, že po Královéhradeckém a Zlínském kraji tam vlastně byla v tomto kraji nejvyšší účast celkového množství středoškoláků a naopak nízká účast opět v Praze a zase především v Plzeňském kraji. Pane Radhouský, jak vnímáte rozdíly mezi těmi jednotlivými kraji, velké, malé? Děkuju. Tak já to zkusím trošku analyticky. Ono to tady z těch součtových a souhrnných dat samozřejmě bude složitější vykládat, bude lepší podívat se dovnitř. Ono to může být způsobeno i tím, bylo tady naznačeno, že pokud se účastnilo málo škol, mohly to být školy výběrové, naopak, kde to bylo plošné, může to snížit výsledek. Čili toto jsou všechno faktory, které neovlivňují, ale když jsem se díval na tyhle ty první signální výsledky,
aniž teda vidím ten obsah vevnitř, tak se mi tady potvrzuje taková věc, že v České republice krystalizují taková tři inovační centra, tři inovační regiony, Praha okolí, Jižní Morava a širší region, tedy Moravskoslezského kraje, částečně i s tím Olomouckým. Možná by bylo lepší tady mít obrázek nebo barevně vyznačenou tu úspěšnost, protože ta je tam jenom číselně, takže ten Liberecký kraj do toho úplně nezapadá, ale podle mě je to, nebo může to být důkaz toho, že se nám do těchto center regionální stahují v uvozovkách tady za těmi kvalitními pracovními místy vzdělaní rodiče a ty posílají své vzdělané děti do místních škol a tudíž nám vlastně trošičku rozhazují ty výsledky v rámci republiky, samozřejmě opět teda Ústecký kraj, který je někde na chvostu a myslím si, že by stalo za to věnovat pozornost právě těm takzvaným periferním krajům v uvozovkách, to znamená to, co je kolem Středočeského kraje, případně Zlínský kraj, trošku větší pozornost i třeba z hlediska podpory kvality výuky a kvality učitelů a vzdělávání učitelů, protože to se samozřejmě obrazí ve výsledcích žáků. Takže takhle jenom velmi krátce s náhledem z toho obecného nebo z toho součtového výsledku, ale možná, že ďábel je v detailu, že tam je něco schováno, nějaké chyby, které my tady nevidíme. Děkuju. Chce se ještě? Jo, pane Hanzele, pane Stoť. Jo, děkuju. Já jenom dám k tomu rychlou poznámku. Vlastně s panem Úlovcem jsme včera diskutovali s jedním ze zástupců Univerzity Karlovy a padly tady otázky, jako kdo všechno se pídí po těch datech, tak hned, jak nějaká data naznačili, že nějaká máme, tak se kolem nás začali v dobrém slova smyslu rojit jako zájemci o ta data, což vidím jako pozitivní, ale proč jsem požádal o to slovo, je druhý detail, který ten pán k tomu, se kterým jsme o tom diskutovali včera, přidal, a to je, že snad existují data o vybavenosti škol vlastně ICT technologiema a vlastně hledat ten, protože třeba v Ústeckém kraji, co jsem pochopil, nebo v těch strukturálně postižených, doufám, že už jim tak nebudeme muset říkat, co nejdřív to bude, že třeba ta digitální revoluce k tomu přispěje, takže se na ně stát zaměřuje systematicky, aby to vybavení tam bylo lepší, a takže třeba právě zase v tom čase se ukáže, že to lepší vybavení pomáhá s tím rozvojem digitálních kompetencí. A naopak, co na to v uvozovkách v tuhle chvíli nesedí, jsou výsledky vlastně na středních školách Karlovarského kraje, který je skrz naskrz jako neprivilegovaný, ale podle všeho i to ICT vybavení by tam naopak mělo být dobré. Takže tohle bude asi zajímavé pozorovat v nějakém delším čase napříč těmi regiony. Určitě to kolegové okomentují kvalifikovaně. Tak já si zdvolně vezmu slovo. Pan kolega mi to teda trochu vyfouk. Já jsem to chtěl zmínit taky, že k tomu už včera nějaká diskuze proběhla. I vlastně v návaznosti na to, co tady říkal pan kolega Radhauský, za mě i jako člověka, který se analytice věnoval fakt jako docela dlouho i profesně, tak pro mě je důležitý se vlastně podívat opravdu potom na ty data trochu větší míře detailu, nějaký jako větší granularitě. Protože všichni dobře víme, že náš vzdělávací systém je hodně decentralizovaný, vlastně i v tom mezinárodním srovnání patříme mezi ty země, kde ta míra té autonomie v tom vzdělávacím systému opravdu vysoká, kde potom tím průvodním jevem, který je takový asi nejlíp viditelný, to jsou potom ty regionální rozdíly, jo. Ale tady bych jenom upozornil i ve vztahu třeba k těm strukturálně postiženým regionům, jak už tady zaznělo, že ono se to pak zdaleka ve výsledku netýká jenom těch strukturálně postižených regionů. Protože když se podíváme už té větší míře detailu, tak můžeme vidět, že i ty bohatší regiony vlastně s těmi problémy, ať už jde o vzdělávací neúspěšnost, vlastně vzdělávací výsledky těch dětí, i pokud jde o tu kvalitu výuky, tak i vlastně ty bohatší regiony v některých těch lokalitách s těmahle věcma bojují. A tady já si právě slibuju i vzhledem k robustnosti těch dat, které se nám podařilo sezbírat, že potom i na ministerstvu školství s kolegyněmi a s kolegy se na to opravdu budeme moc podívat trochu víc do detailu, třeba i v návaznosti na ty data, které máme o vybavenosti těch škol, ICT vybavením.
Případně pak bude určitě zajímavý se podívat i na data, která by nám umožnila trochu vyhodnotit i nějaký aspekt vlivu třeba socioekonomického zázemí. To znamená nějaký jako socioekonomická indexace, protože všichni víme, že to má samozřejmě výrazný přesah potom i do toho sociálního zázemí těch dětí, potažmo těch rodin. Já na to navážu, protože Národní plán obnovy se právě zaměřil na tu oblast prevence digitální propasti, o které jsem hovořila. A já jsem pečlivě sledovala, jestli tam uvidím stejná data, která jsme měli my na základě různých koeficientů, o které jsme požádali odborníky, externisty, aby nám vypočítali, který ten region a která ta škola potřebuje nejvíce finančních prostředků na podporu prevence digitální propasti, abychom i my dokázali třeba tady z toho testu vidět, že je tam posun. A ono to nejde porovnávat, protože tady hovoříme spíše o té iniciativě té dané školy a jakým způsobem přistoupili k těm finančním prostředkům a jak je využili. Protože mě velmi potěšilo, že tady vidím i ty regiony, kde jsme dávali co nejvíce finančních prostředků a dopadly velmi dobře. Takže tady opravdu nejde říct, jestli je ten region socioekonomicky slabší, protože podporu mají, ministerstvo školství investuje finanční prostředky opakovaně ve finanční intervenci na prevenci digitální propasti. Jak v roce 2022, 2023 i 2024, v podstatě ta finanční intervence začala už v roce 2020. A jde o to, aby opravdu každý žák v té dispozici nějaké digitální zařízení, ať je to tablet, chytrý telefon, notebook, chromebook, aby prostě měl k dispozici a k těm vzdělávacím zdrojům nebo způsobu vzdělávání pomocí digitální podpory měl. A my v těch fitness testech teď nedokážeme toto porovnávat, protože nám chybí více dat. My v současné chvíli máme pouze data o tom, jaké pokročilé digitální učební pomůcky si školy pořizovaly z finančních prostředků na digitální pomůcky a co si pořizovaly a kolik z prevence digitální propasti. Takže počkejme si za 3 roky, kdy ty finanční prostředky školám budou dorozděleny a vlastně Národní plán obnovy bude, co se týče finanční podpory, dokončen. A podívejme se i potom na IT fitness test, co uvidíme. A myslím si, že ta přímá úměra nelze porovnávat vůbec matematicky, protože je to často i o jiných důvodech k tomu zlepšení, ke kterému dochází, ať je to ta iniciativa školy, nebo lepší působení na škole, na žáky a tak dále. Těžko se to dá takto zhodnotit. Pane Kotaro, a pak může krátce pan Radhouský. Jo, já mám takové tušení, že bych součástí panelu měl spíš jako přinášet odpovědi a já mám spíš otázku, kterou buď nabídnu do pléna, anebo je to vlastně otázka pro další budoucnost toho testu. Paní moderátorka bude strašně šťastná, že ji fušuju do řemesla. Mě tam, když se dívám na ty data, tak mě tam vlastně strašně chybí nějaký benchmark nebo kontext. V tom smyslu, že když se dívám na ty výsledky, tak já nevím, jestli ten test je koncipovaný tak, že de facto 50% průměrná úspěšnost je skvělý výsledek, protože ten test je extrémně náročný, nebo jestli ten výsledek je v kontextu skutečně průměrný, protože dobrým výsledkem je vlastně 100% úspěšnost. A je možné takové úspěšnosti vůbec v tom testu dosáhnout. To je nějaká věc, která mi tady chybí a možná to zajímá i lidi v místnosti, tak jsem tady nadnesl a třeba mi někdo odpoví. Děkuju. Já velmi stručně, velmi krátce, jenom jsem chtěl dodat, nepropadejme skepsy nad regionálními rozdíly. Když se na to podíváte, je to 6% v průměru, když odečtu tedy, nebo nebudu se dívat na Ústecký kraj, tak je to všechno víceméně vyrovnané. Nejde o to, že ty regiony jsou nějak výrazně od sebe daleko, jenom tady variujeme mezi 52 a 53%. Myslím, že všude je to přibližně stejné. Říkám, trošku nám z toho vypadává ten Ústecký kraj. Chceme se, pane Hanzele, chcete se vyjádřit k tomu benchmarku, protože vím, že takovou tu otázku tady máme, vlastně i k nějaké jako budoucnosti, výzvě IT fitness testu do budoucna.
Benchmark je určitě důležité téma. Ten benchmarking je možná ještě trochu komplikovanější, teď se teda přidám ke kolegovi Kotarovi, taky v tom, že jedna věc, kterou nevíme, je jako jací žáci, v jakém ročníku nám to jako absolvují, že jestli nám někdo vlastně absolvuje ten test opakovaně, tak bude dosahovat trochu jiných výsledků, ale to prostě je, nechci říct vina té metody, ale já jsem to říkal včera panu Ulovcovi, tak to řeknu i tady, že když se to vezme poměrem cena výkon, tenhle projekt, myslím si, že těžko budeme hledat jiný, jako který jako v podstatě s nulovým rozpočtem dosáhl takových výsledků, takže tohle jako si myslím, že je naprosto fantastická věc a jenom, takže myslím si, že až se podíváme na to mezinárodní srovnání, uvidíme, že ten test je koncipovaný jako tak je skalibrovaný tak, aby byl složitý, takže ty výsledky nejsou zásadně jiné, jako by v těch ostatních státech, to už asi můžu teď tady předeslat, to znamená, myslím si, že ta kalibrace mezinárodní v tomhletom je dobře nastavená a samozřejmě uvidíme toho víc, pokud se to podaří rozšířit i do dalších zemí. Takže v tomhletom já vidím spoustu jako příležitostí pro další práci a jenom bych ještě chtěl přitakat panu Radouskému, že vlastně je uspokojivé, že tam není žádný region, který by byl výrazně jako na tom hůř. To by samozřejmě byl jako systémový problém, který by se museli asi řešit akutně, ale zaplať pánbůh takový snad nemáme. Dobře, pojďme se teda odhalit poslední skupinu dat a to, jak se Česká republika stojí v mezinárodním srovnání. Tady nabízíme vlastně srovnání v rámci krajin V4. Celkově se testu zúčastnilo 146 252 žáků a studentů, což je oproti loňskému roku taky téměř 50% nárůst. Vidíme, že Česká republika má ze všech krajin V4 největší účast. A co se týče toho průměrné úspěšnosti, tak na špici, na pomyslném prvním místě jsou studenti, žáci a studenti ze Slovenské republiky. Česká republika stojí, řekněme, na pomyslném druhém místě. Je ale potřeba říci také to, že vlastně data v Polsku a Maďarsku byly velice nízké, takže jako to může, vzhledem k tomu, jak velké jsou to země, tak to může nějakým způsobem zkreslovat vlastně tu jejich celkovou úspěšnost. A úplně poslední graf, který tady máme připravený, protože letošní ročník, do něho se zapájili také ukrajinský žáci, studenti a žáci tady v České republice, bylo jich celkem přes 1100. Bylo to rovněž jedno z největších čísel v rámci krajin V4. A tady máme srovnání, jak se vlastně stojí čeští studenti versus ukrajinští studenti, kde vlastně čeští studenti ze všech kategorií z toho vycházejí lépe. Já se vrátím zpátky k těmhle číslům a poprosím třeba paní Šoulavou, vlastně co to říká v rámci toho i celoevropského kontextu tyto čísla. Jo, děkuju. Já si dovolím trochu obecnější komentář, protože ty evropské data vlastně sledují skupinu společnosti od 15 do 74 let, takže vlastně to chápu, takže v nějakým způsobem vlastně navazují primárně na ty data, které máme tady. Možná jenom pro váš kontext a informaci, vlastně my v tom evropském kontextu de facto oscilujeme někde kolem průměru Evropské unie, někde jsme na tom trošku líp a v pár výjimkách jsme na tom jako extrémně špatně. A obecně, čím základnější jsou ty dovednosti, tím jsme blíž nebo nad průměrem Evropské unie, s tím, že jsou tam i poměrně malý rozdíly nebo de facto žádné rozdíly mezi pohlavími. Potom, když se dostáváme k odbornějším digitálním dovednostem, tam se posouváme trošku pod průměr a zároveň nám tam jakoby z toho vystupuje to, že si Česká republika vede nesmírně špatně. V těch posledních datech jsme poslední v Evropské unii v zastoupení žen mezi ICT specialisty, což je právě i jedno z témat týdne pro digitální Česko a druhého ročníku. Obecně bych možná jenom okomentovala, že v tom
pro to srovnání. Myslím, bude zajímavý a důležitý podívat se na opatření navrhovaný dalších členských států, které teď budou v následujících týdnech a měsících zveřejněny Evropskou komisí, který nám dají nějaký nástroje možnost porovnat, kolik investujeme, do čeho investujeme, jaký opatření děláme a jak vlastně v tom se nám daří v porovnání s dalšíma členskými státy Evropské unie a i jako zdroj inspirace. Děkuji. Přeji si, ano. Já ještě doplním, když se podíváme na to mezinárodní srovnání, tak já si myslím, že to je fakt jako skvělý výsledek, jo? Kde když jako teďkom přihlédnu k tomu, že kolegyně, kolegové na Slovensku to už fakt jako jedou 12 let a z tohle hlediska mají teda poměrně výrazný náskoky před náma, tak si myslím, že ty výsledky za nás ve srovnání s těmi ostatními zeměmi V4 jako dopadly vlastně velmi dobře. Vlastně navážu i na to, co říkala kolegyně Šoulavá, když se potom podíváme třeba na ty digitální dovednosti v rámci toho DESI indexu, tak ta naše pozice není úplně jako špatná, jsme fakt jako lehce nad průměrem, byť, a to už tady vlastně zaznělo několikrát, jako nesmíme se tím nechat ukolébat a usnout na vavřínech, no, i vzhledem k tomu opravdu, jaký jsme si stanovili závazky, tak je potřeba, abychom se těm oblastem věnovali s větší mírou intenzity. A to, co mě tam teď vlastně přijde zásadní, kdybych měl jako pojmenovat výzvy, před kterými stojíme, tak už tady na to taky padla řeč. My jsme teď konfrontováni s tím, že účast dospělé populace ve vzdělávání za Českou republiku fakt jako není úplně vysoká, když se podíváme na to mezinárodní srovnání. Čili my v tuhle chvíli tam vlastně máme opravdu jako velký podíl lidí, který úplně jako není motivovaný se vzdělávat. Ty faktory jsou samozřejmě různý. Máme tady skupinu lidí a to jsou třeba s větší pravděpodobností ty lidi, kteří jsou ohroženi digitálním vyloučením, kteří vlastně těm technologiím úplně jako nedůvěřují, mají k ním fakt jako velmi odměřený vztah, kdy pro nás jako pro společnost bude klíčový ty lidi se snažit jako přesvědčit, že ty technologie nám fakt jako můžou pomoct, byť je samozřejmě důležitý si teda jako uvědomit a identifikovat i ty rizika související. A pak je to velmi pravděpodobně teda jako hodně o tom, že řada těch lidí vlastně nemá úplně dispozici informace o tom, jaký jsou možnosti toho se vzdělávat i v těchto těch oblastech, kde zase musíme teda posilovat nějakou informační podporu. Tak to je jedna věc, která je fakt jako hodně důležitá i v kontextu těch cílů, který máme. A druhá věc, a to teď zase vztáhnu k těm školám, před náma teď stojí taky poměrně velká výzva v tom, jak těm školám vlastně i do budoucna opravdu zajistit nějaký adekvátní podmínky pro rozvoj těch digitálních kompetencí, a to se teda týká nějakého udržitelného rozvoje té digitální infrastruktury. No, ta situace historicky byla zkrátka dobře taková, že my jsme na tyhle věci hodně využívali ty evropské finanční prostředky. Dá se říct, že jsme vlastně v určitých oblastech na těch evropských penězích hodně závislí. A i teď, až skončí ten národní plán obnovy, tak opravdu nelze předpokládat, že z té evropské úrovně tady dostaneme ještě nějaký takovýhle balík peněz. No, to se fakt jako nestane, i vzhledem k tomu, jak ta ekonomika vlastně vypadá na té mezinárodní úrovni. Takže pro nás je jako důležitý se na tohle začít připravovat, abychom se pak nedostali do té situace, ve které jsme tady byli v minulosti, že jsme vlastně tam dostávali ty finanční prostředky hodně nárazově. My tam potřebujeme vytvořit nějaký stabilní systém a vlastně se to potom netýká jenom toho vybavení, ale týká se toho i nějaký jako stabilní podpory s využitím třeba sítí, které tady máme, které vznikly i v rámci toho národního plánu obnovy, ať už je to síť tamhle jako IT guru, nebo udržitelnost sítí i těch krajských metodiků, které potom těm školám pomáhají ve využívání těch digitálních nástrojů ve výuce. Protože o tom kolega hovoří, my samozřejmě v tom národním plánu obnovy si uvědomujeme, že nestačí dát školám pouze finanční prostředky, pouze metodickou podporu, co pořídit, jaké pokročilé pomůcky, jak zajistit prevenci digitální propasti, ale že s tím vším souvisí celkový stav infrastruktury na školách. Vydali jsme standard konektivity škol,
a ten jsme vydali právě v souvislosti s tím nárůstem vybavování škol pokročilými technologiemi. A právě ten standard konektivity škol, který jsme vydali v roce 2021, je užitečným nástrojem pro školy, aby mohly porovnat vlastní stav, na kterém jsou, s tímto standardem konektivity škol, který obsahuje i bezpečnostní složku toho, jak by ta škola měla fungovat a jaká nastavení by v té síti měla mít. A kolega zmínil i vlastně metodickou podporu ze strany Národního pedagogického institutu České republiky, protože tento Národní pedagogický institut v rámci projektu NPO 3.1 Digi, taková zkratka zajímavá, má i jeden z cílů podpořit školy metodicky pomocí sítě IT Guru. Ono to zní hezky. Já si vzpomínám, že když my jako ministerstvo školství jsme se setkávali, abychom konzultovali s IT Guru, jejich působení, tak kdykoliv jsme zmínili, že je tady setkání IT Guru, tak to občas zašumělo nedorozuměním, ale jsou to opravdu odborníci z praxe, které bylo potřeba dostat do těch škol, tedy ne pedagogy, ale opravdu skutečné odborníky v oblasti IT. A je vytvořená síť po celé České republice. Každý kraj má svého IT guru, má své zástupce, kontakty jsou na našich stránkách, edu.cz digitalizujeme. A oni pomáhají porovnat té škole, ten jejich stávající stav a dávají jim dobré a cenné rady k tomu, co do budoucna musí udělat, na co se zaměřit, co plánovat. Ale všechny školy mají stejný problém s tím, že nemají tu jistotu finanční podpory prozatím tak, a to je často politické rozhodnutí, aby si mohli říct, minimálně co 2 roky dostanu balík finančních prostředků na to, abych tu IT síť ve škole mohla nejenom udržovat, ale i obnovovat. Takže já věřím, že toto se podaří a že to bude jeden z velmi důležitých úkolů, které musíme udělat. Děkuju. My už jsme dopluli do konce naší panelové diskuze, ale mám indicie, že máme dotazy z publika. Já se přepnu a přenesu, dáme ještě prostor na dotazy, krátký prostor na dotazy. Dobrý den, Filip Štrec, Czech Green Finance Institute. Prosím vás, já z toho, co jsem pozoroval, tak vy jste otestovali 1/3 a ten můj dotaz se směřuje na tu relevanci dat. 1/3 z základních škol, 2/3 středních škol, ale v reálu jste otestovali zhruba 8% jakoby z celkového počtu žáků v České republice. A teď ta moje otázka zní, jestli náhodou ti učitelé, pakliže ten test je na bázi dobrovolnosti, tak si nevybírají třídy, případně jenom, já neznám ten mechanismus, který by třeba aspirují na lepší výsledky. A to může jakoby za mě možná zkreslovat jako ten celkový výsledek. Ten dotaz, jestli mířil na mě, tak já zareaguju stručně. Nevím, jestli to zodpovím, budete mi možná muset věřit, ale z toho je pravda, že prostě zapojili se 2/3 škol, ale myslím si, že ten zájem skutečně byl daný tou komunitou učitelů. Jedna věc, co tady nezazněla, že my jsme i ty účastníky motivovali možností zisku nějakých hmotných i nehmotných cen návštěch v IT firmách nebo třeba licencí pro digitální bezpečnost a tak dál. Protože někde na těch stránkách bylo moje telefonní číslo, tak mi ti učitelé volali a vím, že tohle byla pro ně motivace prostě řadě, já nevím, střední škola Rybářská Střeboni, paní několikrát volala a doptávala se, jak přesně funguje ten mechanismus té incentivy, takže si myslím, že spíš to bylo dáno snahou těch učitelů zapojit. Myslím si, že ty školy nevěděly, k jakému jakoby benchmarkingu se to bude využívat, takže ta reakce byla spíš spontánní, než že by ty školy kalkulovaly s tím, že na to někdo bude koukat, takže tam další dáme ty šikovnější, aby jsme nevypadali blbě. Nic takového jsme v tom procesu, aspoň tak, jak já jsem ho vnímal, nezaznamenali. A druhý dotaz, jestli ta vaše iniciativa vlastně kalkuluje do budoucna třeba s tím, že by právě kvůli té relevanci dat, že by, řekněme, byl nějaký povinný test všech uchazečů na té škole, který by vlastně tohleto, pak, když je to takhle strategické téma, bavíme se o tom, že prostě se bez toho neobejdeme, proč vlastně toto není povinné? Přiznám se, že na to se cítíme být malými pány.
a tak rád předám slovo. Ano. Já jenom zareaguji právě tím, že jsme školy oslovili my, jako ministerstvo školství, tak jsme si dávali pozor na to, aby už samotný název testování neevokoval nebo nevyvolával nějakou obavu nebo strach z toho, k čemu tyto výsledky budou využity. Takže dávali jsme si velmi záležet na tom, aby to školy pochopily jako autoevaluační nástroj, který se školám nabízí zdarma, a možnost ty digitální kompetence změřit nejenom u žáků, ale i učitelů. Takže já věřím tomu, že výsledky jsou náhodné v tomto smyslu a určitě tam není ten podtext, abychom měli dobrý výsledek. Naopak, jo, to jsme, myslím, udělali velmi dobře. Dobře, ještě krátce. Já ještě doplním k tomu povinnému testování. No je samozřejmě otázka, jakým způsobem bychom to koncipovali. Dá se udělat dacos. Já se teda přiznám, že jsem obecně v tomhle takový trochu opatrnější, i vzhledem k tomu, že vlastně i teďkon třeba jaká je jako dlouhodobě podoba třeba i jednotné přijímací zkoušky nebo státní maturity, tak víme, že tam prostě jsou jako velké rezervy. A taky víme, že ta příprava potom třeba k té jednotné přijímací zkoušce vlastně do určité míry deformuje i tu výuku potom na těch základních školách. Jo? Kde to je otázka, na co se vlastně připravujou, jestli se připravujou na ty testy a jestli tím jako tráví neuměrně velké množství času, anebo jestli to je opravdu i jako víc ku prospěchu, k rozvoji těch dovedností a těch znalostí, které potom potřebují pro to reální uplatnění. Jo. Tak já třeba v tomhle bych byl jako velmi obezřetný, byť souhlasím, že i vzhledem k důležitosti toho tématu by asi bylo minimálně fajn tuhle tu diskuzi otevřít a teďkon teda asi nejenom ve vztahu k těm školám, ale vlastně i k té širší veřejnosti, zdali tady opravdu něco takového nerozjet, kde ale pak samozřejmě to bude jako stát a ležet na tom, kdo to jako reálně bude zajišťovat a podobně. A když si vzpomenu, když se připravovali vlastně nějaké šetření v rámci třeba PIAKu, které je mezinárodní šetření zaměřené na tu dospělou populaci, tak vlastně potom i nějaké jako on-site testování těch lidí, ono to je jako strašně náročné. Fakt to není úplně sranda to jako vymyslet, aby to dobře fungovalo. Tak jenom ještě doplnění takhle k tomu, k té vaší poznámce. A zase, jestli můžu ještě reagovat, prosím. Poprosíme krátce už, jenom ano. Děkujeme. Vy jste, myslím, že jste to byl, vy jste říkal, že vlastně chcete vycházet z nějakých jakoby dat, co máte ohledně ICT, co jsou na školách. A to jsou právě data, které máte 100%. Tam prostě vy to víte a tam ta míra, jakoby, že se blížíte 100%, je takřka jistá. Jo. Tady to je všechno jako odhad. A já nechci říkat, že to stojí na vodě, to vůbec jako jsem tím nechtěl říct, jo, že ty vaše čísla jsou. Ale myslím si, že jako, aby se to nemalovalo na růžovo, tak by bylo fajn, kdyby prostě bylo v tom vzorku zahrnuto více lidí. Děkuji. Mohu jenom krátce zareagovat. Já si myslím, že ta vaše otázka, která směřovala k tomu, nakolik ty výsledky IT fitness testu mohou nám dát ten obraz, který potřebujeme, tak tomu se velmi pečlivě věnuje Česká školní inspekce. Ta testuje a ta přesně si dává pozor na to, koho osloví, v jakých fázích, v jakých časových intervalech, že testuje nejprve žáky třetích a sedmých ročníků, že se zaměřuje na tu tematickou oblast. Tak tam můžeme hovořit o tom, že jsou data nějakým způsobem porovnatelná. Tady to bylo hodně náhodné, ten IT fitness test, a opravdu měl a má sloužit k takové autoevaluaci a nástroji škole, který je poskytnutý zdarma. A právě k tomu, aby si uvědomili, na jakém stupni fázi se nacházejí a kam se chtějí posouvat. To je ten hlavní motiv, který jsme i my jako ministerstvo školství měli, proč jsme školy oslovili a nabídli jsme jim tuto možnost. Děkujeme. Je to určitě téma velice zajímavá, dalo by se na ní diskutovat další hodiny. Bohužel ale náš čas se tady a teď naplnil až přeplnil. Já bych velice ráda chtěla poděkovat všem, kteří se na letošním IT fitness testu v České republice podíleli, našim kolegům v asociaci v Avitu, všem organizacím, které testu dali odbornou záštitu. Děkujeme za skvělou spolupráci Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy a děkujeme za spolupráci také Úřadu vlády a děkuji ještě jednou vám všem, že jste dorazili a na dnešní den nastartovali společně s námi a našim milým panelistům za jejich komentáře. Děkujeme.
Moc díky.